Tak dobrý den. Dneska potěším příznivce klasické turistické jízdy na kole. Vzal jsem si z prodejny na otestování 2 krosové kola. Jedno je zástupce s hliníkovým rámem a druhý je s karbonovým rámem. Takže porovnáme obě 2 kola a jejich jízdní vlastnosti. Šetřit je opravdu nebudu, aby jsme vyzkoušeli, co v nich je. Pojďme na to. Tak, jsme v Berouně na náměstí. Obě kola projeli všechny druhy terénu, od čistého terénu s kamením, po šotolinu a asfalt. Máme výborné srovnání mezi karbonovým rámem na kole Autor Avion a hliníkovým rámem na kole Merida Cross XT Edition. Musím říct, že karbonový rám je výrazně pohodlnější na jakýchkoliv nerovnostech na dlažbě, na drobných nerovnostech, jako jsou kamínky, šotolina. Samozřejmě nevýhodou takového rámu je vyšší pořizovací cena. U Meridy, u hliníkového rámu, je výrazně lepší osazení, takže za stejné peníze dostáváte na hliníkovém rámu výrazně lepší osazení. Tak, budete-li potřebovat poradit s výběrem krosového kola, což je kolo určené hlavně na zpevněné cesty, 70% asfalt, zbytek šotolina, polní lesní cesta. Přijďte, poradím vám. Jezdili jsme na tom, takže s tím máme zkušenosti.